Zítra odstartuje největší a nejdokonalejší sonda, kterou kdy lidstvo poslalo k Marsu. Americká NASA ji pojmenovala Perseverance. Šestikolové vozítko bude pátrat po stopách života. Pokud vše dopadne, jak má, stane se po půlroční cestě druhým podobným zařízením na rudé planetě. Na rudé planetě už od roku 2012 Curiosity. A vědci se díky ní hodně naučili. I proto Perseverance na první pohled vypadá jako její sestra. Takhle jsou obě vozítka ve skutečnosti velká, zhruba jako osobní auto. Perseverance je těžší, váží víc než tunu a má i jiná kola. Ta jsou robustnější a mají jiný vzorek. To proto, aby Perseverance lépe zvládla cesty přes ostré kameny i marsovské písky. I díky tomu by měla ujet víc než jakékoliv jiné vozítko v historii průzkumu Marsu. Hlavně se ale od své starší sestry liší ve vědeckém vybavení a úkolech, které bude plnit. Má nejdokonalejší pár očí, které kdy lidstvo ze Země vyslalo. Jsou hranaté. Tyto kamery zvládnou velké přiblížení a pomůžou i při tvorbě trojrozměrných fotek. Celkem má vozítko 23 kamer a jako první sonda v historii slyší, co se kolem ní děje, a to díky dvěma mikrofonům. Vybavená je také víc než 2 metry dlouhou robotickou paží, která kromě vědeckých přístrojů ovládá i příklepovou vrtačku. A co především? Hlavním úkolem Perseverance bude hledat stopy života. Postará se o to mimo jiné zařízení vybavené i laserem, které dokáže udělat podrobný rozbor hornin a půdy. Zároveň ale bude Perseverance sbírat vzorky půdy, které nechá na povrchu, aby je mohla budoucí mise poprvé v historii lidstva přivést na Zemi k podrobnému zkoumání. Perseverance bude mít na všechno energii díky jadernému generátoru. Plutonium v něm se rozpadá. Vzniká tak teplo, které vozítko mění na elektřinu. Na Marsu nebude osamocené. Veze sebou Ingenuity, tedy vynalézavost. Malou helikoptéru. První létající zařízení na jiné planetě. Jeho úkolem bude nafotit okolí. Atmosféra Marsu je zhruba 100x řidší než atmosféra Země. Pokud všechno bude správně fungovat, může Ingenuity způsobit revoluci v průzkumu rudé planety. Daniel Stach, Česká televize.